K hranicím vesmíru nemusíte jenom s raketou. Můj motor způsobí revoluci v letecké dopravě. Robotická ponorka chrání korálové útesy i pomáhá odkrývat naši historii. Revoluce ve výuce fyziky? Spektrometr do každé hodiny. Já jsem Ondra a už od dětství jsem se zajímal o techniku, robotiku a létání. V Technéciu jsem narazil na další mladé lidi a také spoustu ochotných vědců a techniků, se kterými jsem mohl konzultovat své nápady. Do Technécia jsem přišel s chutí realizovat bezpilotní letoun vlastní konstrukce pro lety v extrémních podmínkách. Společně jsme vymysleli stratosférický dron vynášený výškovým balónem, který ponese Near Space experimenty. Balóny a bezpilotní drony, které se pohybují ve výšce nad 99% atmosféry, mohou plnit řadu funkcí jako satelit, ale levněji, rychleji a mnohdy i s větší přesností. Zároveň nám umožňují realizovat atmosférické a astronomické měření a další biologické experimenty. V rámci našeho vývoje řeším se svým týmem řadu zajímavých problémů z oblasti fyziky, leteckého inženýrství, elektrotechniky a informatiky. Baví mě to a chtěl bych, aby naše výsledky přispěly k dalšímu rozvoji výzkumu klimatu a pomohly učinit aplikace dálkového průzkumu Země přesnější a dostupnější pro chytré zemědělství a pro záchranné a bezpečnostní složky. V dalším studiu se chci věnovat robotice a kybernetice na Fakultě elektrotechnické ČVUT a i nadále chci rozvíjet svůj projekt a zapojovat se do podobných aktivit. Já jsem Honza a je mi 20 let. Už když jsem byl malý kluk, tak mě zajímala technika. Staré traktory a auta, to bylo moje. V zučce jsem také hrál na klavír a zpíval. A stále jsem hledal možnost, jak se zdokonalovat v oblasti vědy a techniky. Při studiu na gymnáziu jsem navštěvoval nástrojařskou dílnu a narazil jsem na možnost docházet do talent centra Technécium. Zaujala mě zde možnost konzultovat své nápady na špičkových vědeckých pracovištích. Akademie věd, Explosii, Věhava Engineering. Zároveň se mi líbil vstřícný a individuální přístup. Hlavně jsem to našel otevřenou dílnu, kde jsem se mohl rozvíjet a kriticky hledat efektivní řešení. Společně jsme vymysleli výzkum pulzačního motoru, který propojuje reálná data s numerickými simulacemi. Abych mohl experimentovat, musel jsem s kolegy vyvinout novou technologii výroby pulzačního motoru. Možná vás napadá, jak jsem testování motoru skloubil se studiem na gymnáziu. Testoval jsem hlavně v noci. Motor běžně dosahoval teploty 1000 stupňů Celsia a 130 decibelů. U toho prostě nezaspíte. Cílem mého výzkumu je vyvinout pulzační motory společně s numerickými simulacemi. Motory dopravních letadel s pulzačním spalováním celosvětově sníží emise CO2 srovnatelné s produkcí CO2 v České republice za 1 rok. Se správně navrženými motory může být letecká doprava efektivnější a hlavně ekologičtější. Jako student ČVUT chci nadále ve výzkumu pokračovat, dotáhnout svůj výzkum do konce a vyvinout pulzační motor pro větroň nebo autonomní dron. Ahoj, já se jmenuji Jakub a od malička mě zajímala věda a technika. V Technéciu jsem potkal mnoho zajímavých lidí a odborníků, kteří jsou ochotní sdílet své zkušenosti. Díky tomu můžu dělat mnoho zajímavých věcí, které bych jinak dělat nemohl. Do Technécia jsem přišel, abych se naučil programovací jazyk Python, u kterého jsem zjistil, že mě nevyhovuje. Ale Technécium ano, a tak už jsem tu zůstal. Protože mě baví technika, programování a věda, tak jsem zde našel mnoho zajímavých témat, na kterých jsem zde pracoval. Mezi něž patří vývoj raketových paliv, vývoj elektroniky pro stratosférický balón nebo spektrometr. Ze všeho nejvíce mě ale baví vývoj ROV. ROV je zkratkou pro dálkově ovládané robotické ponorky. Ty se používají všude tam, kam nechceme poslat potápěče. Ať už z důvodu, že je to příliš hluboko nebo je to příliš nebezpečné. Mezi takováto místa patří například jeskyně, jaderný reaktor nebo například podantarktický led. Fascinuje mě, že o většině vodních ploch na Zemi víme daleko méně než o povrchu Marsu.
Pro výzkum dna oceánů se robotické ponorky také používají. Mým cílem je vytvořit plavidlo, které bude mít vlastnosti komerčně prodávaných řešení, avšak za zlomek ceny, díky čemu bude dostupné pro organizace, které se věnují ochraně přírody, hydrobiologický výzkum a hydroarcheologii. V projektu ROV chci nadále pokračovat jako student Fakulty elektrotechnické Českého vysokého učení technického v Praze. Mám mnoho nápadů, jak projekt nadále rozvíjet a jak ho dále vylepšovat, například pro výzkum korálových útesů na Srí Lance nebo hledání ponorky U-206 Reichenberg, která se potopila v Biskajském zálivu. Já jsem Teo, je mi právě teď 18 let a už odmala se snažím zajímat o všechno možné, hlavně tvoření a zkoumání věcí kolem sebe. A tak, kromě hudby, psaní, organizování soutěžení, inklinuju hlavně ke vědě a k moderním technologiím. V Talent Centru Technécium jsem už hezkou řadu let a za tu dobu, kdy jsem pracoval na celkem velké množství projektů, se mi rozšířily obzory o tom, co všechno může takový student jako já ještě na střední škole dělat a kam všude se může dostat, když k tomu má to správné prostředí a někoho, kdo mu ukáže, jak na to. Kromě fyziky, chemie, konstruktérství, elektrotechniky se zajímám hlavně o programování a konkrétně o práci s kamerami a vizuálními daty. A tak pracuji a pracoval jsem hlavně na projektech, která zpracovávají environmentální data, například z orbitálních družic, balónových sond, ponorky, dronu a například i z polární stanice na Špicberkách. Právě teď ale pracuji na projektu spektrometru, jednoduché konstrukce pro využití ve výuce. Takový spektrofotometr má potenciál stát se dostupnou pomůckou pro běžné učitele fyziky a chemie na středních, základních, možná i vysokých školách, kteří si ho můžou sami snadno a levně postavit a potom využít na experimenty v hodinách. Takový projekt se mi líbí nejvíc, protože si na něm vyzkouším jak vývoj hardwaru, tak softwaru a zároveň celou dobu musí člověk myslet na přístupnost a použitelnost výsledného produktu. Ještě nevím, kam mě zavede moje budoucí vysokoškolská kariéra, rozhodně chci ale v tvoření a zkoumání dál pokračovat.